jak dostanete prezentaci, aby byla vidět na blogu a aby ji viděli všichni i bez přihlášení do Google. Máte připravenou celou prezentaci, soubor, necháte publikovat na webu, zahájíme publikování. Chcete opravdu publikovat tento dokument? Ano, takže OK. A teďka v podstatě si tady můžeme vybrat jenom velikost. Nám bude stačit na web tady malá. A tady máme okýnko, který je plný podivných znaků, ale začíná tím e-frame. Tohle to všechno označíme a nakopírujeme. Kopírovat. Přepneme se do okna, kde máme připravený článek. Takže to bude, já tady napíšu prezentace. Přepneme se, tady bychom editovali článek, ale my tam chceme vložit ten podivný kód HTML a vložíme, nebo CTRL, vložíme ten e-frame. Když se podíváte takhle, naspět, tak tady teďka vidíte jenom jakousi oblast a když dáte publish, tak se objeví rovnou celá prezentace. Takže takhle vložíte prezentaci do článku.